Je čas rozjet pohádku zas pro ty z vás, co obdivují starý čas. To byl takhle jednou jeden král. Jakems říkávat nechal, o svou zemi se dobře staral a chtěl žít šťastně až do smrti. Pak se objevily praskliny v zemi, ze kterých vyšlo dítě, co chtělo spasit zemi. Nebo zprasit? Uznej sám a slyš, jak to tenkrát bylo. Tak dneska začínáme pěkně z ostra. Kosa je jak svině, ale úplně jasno. To je tady poprvé, co tady kdy jsem byl, takovýhle jasno. Tamhle vzadu je krásná špičatá kopec, který vy nemůžete vidět. A asi ani. A vidíte ho? Vidíte, jak je krásnej? No. Já jdu teď tamhle k vodě, ale mrznou mi prsty. Tady máme síť místních benzínových stanic, tak vám aspoň můžu ukázat, kam jedu. Tamhle čaj ten, tam jsem, jo, aký. A jedu, dneska bych chtěl do tady toho Puyu Huapi. Tam by mělo být termální lázně. Kosa jak svině. Pak jedu níž. Sem do toho. A tady ještě níž. Do Rio Tranquilo. Tady Puerto Rio Tranquilo. Tam je můj cíl, tam jsou Marble Caves. Pak jedu zase zpátky. Tady na to letiště. A pokud vše vyjde jak já, tak odsud letím. Do Santiago. Nevím, myslím, že asi zmrznu, ale jak se říká, lepší zmrznout při cestování, než schořet doma. Tady ty takový pozoruhodný planiny, na kterých se zrovna nacházím, má nějaký odborný název, ale já ho neznám. Každopádně je to masakr. Podívejte, jak sálá z té vesnice. Je to prostě velmi krásné, je to velmi krásné ráno, mrznou mi nohy. I ruce. Zdeno! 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 No to byla rychlovka, čekám tady jako kokot půl hoďky a najednou slunko venku. Řekni, ne? No nejsou to malebné domečky, když takhle pěkně svítí sluníčko. Hoje vole. Úplně jasno, to s tímhletím se v tomhle období v této oblasti absolutně nepočítá. Jenže, jak se říká, nevím, co se říká, každopádně chci dokoupit lístek na autobus, ale nevím kam. Už jsem si koupil lístek a děda mě ještě zlanařil na sopku na exkurzi. On má už stárnu, si zaplatím exkurzi, protože dneska je kurva krásně 5000. Za to, že mi vezme na sopku, který já je aktivní a řekne mi tomu informace, s tím nemám žádný problém. Ať si taky dědula trošku něco přivydělá, jak se říká, na starý kolena. Ne, myslím, že to fakt bude zajímavý, no, protože dneska má být jasno a ve 4 jedu tam, kam jsem potřeboval, takže úplně ideálka. Pač původně jsem myslel, že jedu už v 11. A teď se... Pozdě, tak uvidíme, jestli na mě čekají, ale co vám musím říct, že fakt prdel. Ty jméno moje baráky hovisti a tamhle stojí prostě dva jeho hovisti s těma jejich stánkama a stojí tady uprostřed týhle prdele jeho visti. No uvidíme, jestli na mě počkají. Už jsem spěchal, co to šlo. Když nepočkají, tak mi to je jedno. Uvidíme. Tak jsem to stihnul. Úplně na čas. A jdu někam do kopce. V roce 2008 tady vybuchla ta sopka a nebyl tady jedna jediná rostlina. A za 11 let tady vyrostlo tohle. To je celkem... Mně to přijde jako celkem zajímavý.
Však to tady vypadá, jak kdyby to tady rostlo. Jak kdyby jsme přišli do starého lesa. A to je 11 let starý les. Takže v roce 2008 z toho vyletělo 800 kubických metrů sraček. A letělo to až 200 metrů do výšky. Celkem masakr, to není zas tak dávno. No a dneska se nám tady udělalo takový počasí, že to ani nevím, jestli jako opravdový, jestli to není nějaký fake. Bohoax. Však se na to podívejte. A tyhle vesmírný bobule, to prostě není asi opravdový tady. To je podle mě nějaká past. Jedno je, nevím co, nějaká sopečná chujovina a to druhý je sopečné sklo neboli obsidián. Jasně, obsidián. Šumí, potůček šumí. Šumí to jak dumy. Sama, chtěla bych pěstovat dýně, sama, podáš mi melon, sama, chtěl bych ti pokouřit, sama, máš přece rád Froda, uděláš Froda rukou, sama, může se ti udělat do očí, sama, bohužel to asi nebude, je tady ta Frob, Tafi, proč chceš celou zemi? Právě jdu dneska takový menší ranní trekking, nádhera, vůbec jsem nepočítal s tím, že něco se takového dneska bude dít, ale vypadá to dobře, půjdu pod sopku, takže vycházím teď, právě teď. Jinak pořídil jsem si nový bodky, které budu testovat, protože tam těch mě tlačí nohy, tak chodím teď v těchto sandálkách a zatím jsem spokojený, tak ale uvidíme, podívejte na ty houbičky. Nádherná tady je faunička, jsem zatím spokojený, ale vidíte, boty nemůžete nikdy chválit hnedle. Víte, jak to dopadlo s těma pěti prstákama. Já je jako furt nosím, ale... Tak, ale jinak super bodky. Prozatím. Takže jo, já pokračuju v trekkingu. Není to nádhera, ta zelená barva. Ježiši, jak to ledně se houpe. Noci 0 stupňů. Teď vedro. Ale mělo by být prý jenom 10, ale... Na tom sluníčku to pocitově bude asi... Trošku větší masakr. A nestoupáme nějak vysoko, taková duchnovská jízda. Už je doháním. Stejně sranda, ne, že tady před 11 lety vybuchla sopka a nic tu nebylo. Říkal náš pan průvodce, že to je jediná vědecky zkoumaná erupce. Nevím přesně, jak to jako myslel, ale asi, že to je dobře zmapovaný, co se stalo, nevím. To se když tak podívejte, koho tyhle věci zajímají. Mě to popravdě nezajímá, protože sopky jsou všude. Mně se vyslíbejí ty kytky pod tím. Ale jako procházka dobrá. Koj. Lepší průměr trekera, jak se říká. Jasně. Dobře jsem udělal, že jsem včera našel ten vojenský objekt. Já se z Valonion Division Valonie, protože
Jinak kdybych včera odjel, tak už tady nemůžu teď takhle krásně stoupat vedle těch kopců. Fakt krása. A hlásí, že zítra i pozici by mělo být taky jasno. Uvidíme, jak tam jižně, ono se to tady fakt mění. Ty předpovědi často, ale tohle to je neuvěřitelné. Hoši. V květnu na Carretera Austral takovýhle počasí může mít jenom pořádný gambler nejhrubšího zrna. Vodička, vodička. To je ale krásťoučka. Je to fakt celkem do kopce. Pořád, pořád. Ale stojí to za to. Prostě člověk musí občas trošku se snažit. Zdeno! Zdeno! Posledních 100 výškových metrů. Jo jo, trekking posledních 100 nebo 150 výškových metrů. A jsme nahoře. Někde teda pod kopcem. Au, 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 až na sopku nejdeme. Ach, Zdeno, Zdeno, chtěl jsem si tady udělat jenom jednu fotku na Instač. Tak si udělám. To jsem zase někam vylez, čumte na to. Takovej kráter. To musela být pořádná erupce. Solidní, solidní. Solidní výlet. Určitě doporučuji. No tak, to je zajímavý tady, je to tu hodně zajímavý. Jsem Britney Spears. Zdeno! Zdeno! Ty vole, tak kurva nejsem ani tady. A to jsou tady takový kořeny. Čumte na to, ona tady není, ta píčo. Kdo ví, kde je? Kde je její konečník? Takže nějak takhle vypadá aktivní vulkán. Vulkán jménem Chaitén. Aby jsme byli přesní. Slušný. Má to asi 900 metrů. A 200 metrů do vzduchu to stříkalo. Nevím jestli lávu, možná jo. Něco takovýhleho. Solidní vejlet. Dneska jsem si výjimečně nevzal klobouk, protože jak furt fouká, on drží, ale nerad bych o něj přišel, to je jedna věc. A druhá věc je, že dole byla zima, tak jsem si vzal čapku. Tady je zase vedro. Takže je důležité si brát jako čapku i klobouk a vždycky doporučuji mi tenhle kondom na hlavu. To se hodí úplně vždycky. Nikdy nevíte, kdy to přijde. Prezervativ je důležitá věc. No a my už půjdeme zase pomalu dolů. Dneska mě čeká ještě přejezd. Asi 2,5 hodiny. Takže asi někde ubytuju normálně s kamnama, abych se chtěl normálníma přírodníma kamnama. Abych si usušil boty. Normálně jim za to dám prachy. Už jsem starý, no. Asi jo. Ale dokud to jde, tak musím jet. Uvidíme, jaký to tam bude v tom půja, ani nevím, jak to má nějaký půjahuel, něco takového. Měly by tam být další termální lázně, nějaký takový, dejme tomu, luxusnější. Takže i dražší, ale jak jsem říkal, za teplou vodu já si rád připlatím. Takže jsem zvědavej. Takže buďte real a sledujte tuhle cestu. Patagonským porostem. Jak se můžete podívat,
Je to dobrý. Je to tady fakt pěkný. Super výlet. Jenom nějakou vodu bych potřeboval. Jsem nějak čekal, že budou po cestě nějaké větší toky. Každopádně dobrý to bylo. Je to dost příkrý. Není to dobrý na kolena. Takže vám doporučuji se mít radši dřív, než budete mít ty kolena skurvený. Já už mám taky nějaký takový pochroumaný. Ne, jako v pohodě. Tak už to tady konečně balím v tom čalitě, no to vypadá. Jestli tam bude busíček na mě čekati. Jestli na mě bude busíček čekati, tak pojedu od těla do piči. Ježiši. No fakt, takže odjíždím konečně. Je to tady, bylo to tu velmi krásné. Ale třeba to bude krásný i tam vedle. Jak se říká sportem ke zdraví, takže teď si běžím ještě pro jedno pivko, protože čekáme na lidi, kteří se někde sekli na vodě, jako mi onehdá, tak se čeká na přípoj, protože tady se prostě jede solidarita. Má to vody 2-4, takže třeba kdybych já měl teď nějakou obchodní schůzku tam, tak mě mají u píči, když jsem si zaplatil lístek a jede to 2-4, jo, ale čekáme na lidi, kteří jedou tam, protože třeba oni taky mají obchodní schůzku. No a já už jsem si sice zavřel pivka, ale oni někdy si na to ty šoféři hákliví, jo. Tak mu nebudu říkat, hele, můžu si vyndat pivo, volej z toho ze zavazadlovýho prostoru, takže si zaběhnu do marketu tamhle. Každopádně je to docela daleko, když tak koukám. Když tak si ho stopnu. Tu dopravy. Čum teda to káru, jakou má. No, ruším tady ale vlog. Natočím to až za rohem. Jsem byl v tom marketu, kde jsem byl včera. Tam už včera neměli Escudo. A pořád ho ještě nemají. Takže jsem si koupil Crystal, což je něco jakoby ve cenový hladně jako Escudo, ale je to mnohem, nevím, já jsem to nepil možná tak 2 měsíce nebo 3. Tahle plechovka stála 600 pesos. A já mám radši Escudo, možná už jsem na to zvyklý, to je jako, jak jsou takový ty děci štamgasti, tak pijou prostě nějakou sračku, ale chodí na to 20 let, tak jim to nevadí. Tak možná já už mám něco podobného s tím Escudem. Těžko říct, ale jak tady byl Dominik, tak taky říkal, že Escudo je v pohodě. Takže tak, no, těžko říct. Rozhodně mám Escudo radši. A Crystal pít nehodlám, ale jak se říká, když to motá aspoň trochu, nadby si to nerýmuje. A nevím, nic mi nenapadá, už jsem nebyl, nic jsem málo opilej. Já jsem úplně největší autista. Jak zpívá řezník, když vejdu do místnosti, jako by někdo zasnul. Odešel aj řidič prostě, řík, tady s tím čurákem já nepojedu. Všichni vystoupili, já jedu prostě na konečnou, nebo nevím kam jde to, nebo nevím vlastně kam jdu, protože řidič to prostě se na to takzvaně zmizel po indiánsku. Víte, co to znamená zmizet po indiánsku? Prostě se na všechny vysrat a odejít. Tak já nevím, co mám dělat. Co myslíte, vole? Napište mi do komentářů, co mám teď jako kurva dělat. Já nevím, co mám dělat s týpkem, co mi má nový peníze a ztratil klíče od bytu, protože já fakt nejsem nějaký ošetřovatel v nějakých retardních ústavech. Říkám vám, tady ty retrovesničky tady, z toho člověk vůbec neví. Ani nemusíš hulit. Kouří se ti od prdele. V těchto vesničkách je takový problém, že když hledáte ubytování na Bookingu, zatím jsem měl takovou zkušenost, tak vždycky bylo jednou mnohem dražší a jednou pořád dražší, než když někam přijdete a zaklepete na dveře, jo? A můj problém je takový, málo někdo... Tak to bylo hodně jednoduchý, protože mi otevřela paní. Paní mi otevřela a řekla, že mi za 10 minut to ubytuje, takže to beru, protože to je mnohem lepší jak na Bookingu. Děkuji. Vale. Děkuji. No fakt nejlevnější na Bookingu bylo asi za 20. Takže zase takový klasický loučeníčko. Doufám, že se vám video moc líbilo. Já už jsem se dostal do dalšího ubytka. No. Je to tady mnohem víc teplý, jako než tam nahoře na severu. Internet je tady tak kurva rychlejší internet jsem v Chile ještě neměl. Teplotu je. Zapnul jsem ten telefon, kterým jsem jebnul o zeď.
Ano, má se zapnul. A pak se za chvíli zase vypnul. Jsem ho hodil na kamen. Uvidím, jestli mě bude srát, tak ho hodím do kamen. Bohužel, prostě nemůžu takhle být. Mám jenom jeden život a jedny nervy. Takže pokud se vám tohle video líbilo, tak mi dejte like, odběr. Napište něco hrozně chytrýho do komentářů, nebo aspoň vtipnýho, když ne už chytrýho. Je tam pár takových trolů, ale většina z nich jako stojí zde za hovno, musíte ty lidi trolit nějakým lepším způsobem, jako nebo mě. Je to moc takový nudný, prostě nudný. Snažte se trošku kurva na těch internetech. Takže jo. Uvidíme, co teď, kam budu pokračovat. Momentálně chci spát, snad se vyspím. A nemám úplný plán. Můžete vidět, že jsem fresh, jak tvůj ranní džusíček.